Pojď do trojky. Game. Ahoj, ahoj. Tady Gabro. Cevormieg. Tady jsem, vidíš mě? O, čau. A mám VIP? Jo, máš. A já? Taky. Jo. Dobře. My jsme bjáchové. Jo. Je, teď jsem tě vypl. Je, já tak. Klikni pravým hodinama. Good. Mně se to zase zapne. Hele, Gamere. No. Už čtyřka, Ani. Jo. Ježíš, proč to je totiž tohle, tyjo, to je lepší než ten let's play pomalu, tyjo. Ahojda, já jsem Jirka a vítám vás u dalšího dílu z miniher, jsem tu společně s Gamerem. Ahoj, zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně. A psali jste do komentářů, že si máme zahrát Annihilation, takže jo, jdeme jo. Na to, ale udělali jsme jednu takovou rošťákovinu, kulišárnu s Gamerem. Jak si můžete všimnout, tak Gamer se nemenuje Gamerovec, ale jmenuje se Cevormieg. Což je pospátku? Gamerovec. Yes! A já se jmenuju Evian. A ne. A Ivan. A Ivan. Jo, Ivan. Jo. Což je Nevia. Ano. Jo. Jo. A nikdo neví, že jsme to my. Hrajeme za červený. Annihilationy jsou o tom, že jsou na delší dobu, takže to bude takový i sestřih, bych asi si chtěl dovolil říct, protože nevím, jestli... No, uvidíme, jak to bude kvalitní, jestli to bude se dát použít v kuse, ale spíš by to měl být nějaký sestřih, aby to bylo na těch 20 minut, 25. Ono to je spíš na hodinu ta hra, no, nahoře protože je ta hra trvá hodinu, jsou tady určitý fáze. V té první fázi je to o takovým jako spíš těžení. Ve druhé fázi se může ničit Nexus, což má vlastně každý ten tým, je žlutej, červenej, modrej a zelený tým, 4 týmy. A vlastně za úkol je zničit ten Nexus, který má teďka, jak můžete vidět vpravo, 75 životů. Zničit všechny ostatní Nexusy, no, zkráceně. Přesně tak. A vlastně kdo zůstane poslední, který tým tak vyhrává? Gamer, potřebuji pomoct, tady někdo. Já jsem šel už do... Na mostě, já vím. On mi tady pomůže. Na železo, protože už mám 32 uhlí. Jo, super, já mám taky uhlí dost. 35. Tak, jdeme se natěžit železo, to mělo být tady, když už tady bude určitě těžit. Jo, jo čau. Super, to je dobrý, jak tady dílo není okolo tebe, to je fakt paráda. Jinak ono fakt, když máme ty svoje niky, tak se to hraje dost blbě, takže proto jsme to udělali tímhle způsobem, aby to bylo i fair. Myslím si, že tak nám nebude nikdo nadržovat, nebo nám nikdo házet věci, no, ale zároveň... Do nás nikdo nebude útočit. Přesně tak, takže to je obrovská výhoda. Jako, takhle, budou do nás útočit, ale ne cíleně. Předtím to bylo tak, že jsme mohli stát kdekoliv a oni prostě běhali jenom proto, aby nás zničili. Tak. Jinak tuhle tu hru mám hrozně rád, hrajeme na serveru Survival Games, což je vlastně Gameroof server. Dobře, vy tady. Což jo. Je vlastně Gameroof server. Vymuli jsme ho. Takže děkujeme, že jsme tady mohli zahrát, Gamere. Jo, nemáš zač. A... Když tak teda naléháš. No, tak když tak děkuji, tak teda jako je mi ctí a... Děkujeme. Tak tady, je to seš ty? Já jsem si říkal, že to někdo těží. Všichni vypadáme jak Steamové hlavně. Já nevím, no, jako... To je tím, jak máme, víš čím to je? To je tím, jak máme ten Vares, podle mě. Fakt je to podle mě tím, tou verzí Vares. My jsme si samozřejmě na to asi nechtěli kupovat ten Minecraft, tak... Jo, to jinak, jasně, nemáme koupený ten Minecraft, proto máme Steva, protože vlastně kupovat si Minecraft s obráceným nickem, to byste pak věděli, že jsme zase my. Příště zase bude muset to jméno nějak změnit, abyste nevěděli, že jsme to my. Hej, kdo tady zničil tu torči? Nevím, no, ale nemám dřevo. Ale počkej, udělám torč. To je hrozný, tyjo, někdo asi si natěžil, tak zrušil torč, tyjo. Dobrý, já už mám, přišela, dobrý, já už mám natěží, no já jdu, zdár, hoši. Čau, hoši, mějte si, užijte zasnu si vám tady a... užijte se tady potmět, jo. Ach jo, to jsou lidi dnes. Tady je když tak průchod. Kam vede? Tady, vidíš mě? Aha, a kam vede? No, druhý železo. Jo, takhle. To je propojený všechno. A tady je žebřík nahoru. Jo, to někdo udělal, cestu nahoru? No, to mě zajímalo, kam to vede. No, normálně do toho hradu asi. To je dobrý, ne. Ty krásu. Fakt? Aha. No, počkej, pro nás já je to teďka dobrý. Já mám 44 železa, takže... Jo, 52, takže já tam jdu taky.
Ale dostaneš se přesně do té místnosti, jak se peče. Ne, to oni mají takhle vychytaný, Jo, kámo, no, už. ty To jsou rošťáci, fakt. No fakt, přímo do rohu ještě, ne. To je prostě, to Kámo, jak to nechápeš. vymyslí někdo tohle, chápeš? Tady je Ender Furnace, jestli se nepletu. Aha. To znamená, že do téhle furnace, když si dáte věci, tak vám je nikdo jiný neveme. A vidíte tam pouze jenom vy. A vidíte tam jenom vy. A tady koukám, že už mají železné věci, týpci na sobě, tak to je dobrý. Ty, já si jdu pro melouny, kamaráde. Já taky musím, já mám hlad. Mám hlad, jsem nejet. Tady vedle mě, já už to kutáme. Jo. Tohle je taková jakoby hodně akční hra, je to tak i jakoby o tom vědět, kdy zaútočit a hodně o taktice. Je to hodně týmový, no, Je to hodně určitě. o týmu, no. Není to jenom o náhodě, jako co najdete v čestkách, jako třeba SGčka nebo tak, ale je to super, no. Ale v tom je to kouzlo, ale v tom je i to zrádný, no. Že když máš blbej tým, tak si nezahraješ. To je pravda, no. Tak já se natěším ještě dřevo, ať si můžu vyrobit nějaký nástroje železní. Tak nejdůležitější bude určitě meč. Haha. Tak. Už máš něco vyrobeného, gamere? Teďka jsem si akorát udělal ty styky. Hodil jsem ti nějaký dřevo, Jo. jestli ti bude stačit. Mám, Já mám díky. 8 železa už, ale asi si ještě půjdu natěžit, aby se mělo Já do mám foroty. asi meč. Hele, já asi ale si udělám to, teď jsem to možná udělal blbě, protože já nepotřebuji toho minera, já potřebuji na zabíjení toho scouta. Jo. Já ti hodím věci a zkusím si to Ne, ne, přehodit. ne, stačí si to až do inventáře. To mi zmizí, ne? Ne. Když si to až do toho horního inventáře, tak ne. Tak to se s tobou vsadím, že jo? Tak ale uvidíme. Tak To jsem pojď, já teda si to jdu zvědavý. taky teďka změnit. No, tak běž první. Ale počkej, ještě řeknu, jo. No. Protože na tom místě ono, když tam někdo stojí, tak ti to může sebrat. No. Tady stojí dva. Zůstalo ti to ty věci? Jo, zůstalo. Já to budu dělat. Máš to? Jo, mám, jasně. Ono to vypadne jako by z tebe, jo? Aha. To jsi Aha. nevěděl? Ne, to jsem neviděl. Tak to je pro mě novinka. Super, tak to je dobrý, ty jo, tak to. To si nemusíš schovávat jako moc, ale když tam stojí hodně lidí, Jasně, no, tak se ale může to je stát, že ti dobrý. to třeba půlku někdo sebere, no. Jo, ale tak to je už malá právě podobnost. Já jsem vždycky to přehazoval, jak blázínek. A tak, boty, helma. Helma, boty. A jdeme na ně, na rošťáky. Jinak teď jsem si změnil povolání, dal jsem si skauta, což znamená, že mám prut a tím prutem se přitahuju anebo zastavuju ty protivníky. Že můžu zastavit. Je to super. Zastavit, já jsem skauta nikdy nepoužíval. Vím, že může jakoby rychle skákat. No a on když ho chytneš tím, tak on se jakoby trošku Jo? zastaví, že jo. Když třeba on má taky skauta a skáče, tak neodskočí, když ho máš zaháklýho. Já používám právě hodně toho Variora, no. To je jako za co A jsem co má nahrál. Varior? O jeden víc damage. Aha. Jako není to moc, že jo? Myslím si, že diamantový meč má snad 7 nebo 7, 7 nebo 6. Asi nejsem jistý. Hele, druhá fáze. Jo, teďka se vlastně zpřístupnilo, že můžeme ubírat do toho Nexusu. V té první fázi nemůžeme ničit Nexus, ještě teď už ano. On to napíše i do chatu vždycky, co to odemkne. A ve třetí fázi budou diamanty. Uprostřed vlastně mapy se objeví sebou náhodně objevovat diamanty na těch místech, kde mají a můžete je těžit. Tak jo. Já bych šel asi na střed, ale já akorát si počkám ještě na 5 železa, budu mít helmu a pak už Tak jsem já ještě ready. potřebuji, přesně, já taky potřebuji 5 železa, budu mít čestu a jsem ready. Ty jo, Tak. tak to mám úplně stejně. 5, Matias, 8. Hele, tady si přeházejí chestplate, to je docela nebezpečný teda, kluci. Teď to začne ta bitka. Teď to bude sranda, no, to hrozná přestřelka. Vidíš to, ale já jsem si mohl luk ještě sehnat, viď? No, anebo jsme mohli ještě natěžit nějaký to zlato.
Ty víš, kde To tady je uděláme potom, zlato? když nás zabijou, když... Vím, vím, úplně u východu, jako by tam schovaný, tak. Tak udělám si chest plate. Já jsem ready. Jo, já si jdu vycraftit tu čepici a hnedka budu taky ready. Čepici. Čepicu. Jsme si mohli ještě naenchantovat ten meč, ale nemám levely. Jsme si mohli mě naenchantovat předtím, než jsme Ty si jo, já zabili. Mám jenom tři. No, protože se zabil, že jo? A jo. To nevadí, získáme tím, jak budeme zabíjet ostatní. Zbylo mi jedno železo, tak jsem udělal lopatku, dám ti, jestli chceš. Je to dobrý. Tak si vem svoji lopatku, krtečku a pojď. Ne, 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 ne. Ježiš, já jsem to viděl, jak jsi to vyhodil teďka. Já jsem si chtěl udělat ten luk, ne. Tak mám šípy a nemám luk, no, nevadí. Hele, já ti to dám do té česky, na který stojím, jo? Tu no. Lopatu. Dolů doprava úplně. A ty jsi udělal jako lopatu navíc, aha, jo? Aha, už tam je. Máš jí? Mám. Mhm. Tak díky, mě, lopatu. Mně zbylo jedno železo, víš, tak jsem... Tak jdem. Jo, mám všechno, mám i jídlo, torčky, všechno. Nevím, na co budu potřebovat torčky, ale budíš. Ale máš je. Ale mám je. Tak. Jsi blázen, Dobíš... neubírá ti to? Občas, když jenom. Když je to nějak daleko, ne? Ne, když skočíš, jako když to vyhodí do vzduchu omylem. Tak a jdeme na někoho, nebo co budeme dělat? Já nevím. Já udělat jako... nějakou sabotáž, pojď, jo, jdeme. Musíme. Musíme udělat sabotáž, tady dívej, tady jsou, kompasem si zjistíme, kdo tam je. Zelení. Jo, zelení. Zelení, jo, už je zelení. Vidím, no. Chceš zautočit? No, ne do nich jako do Nexusu, ale chci jim zautočit jenom jako zabít pár a utíct třeba, víš? Mm-hmm. Nebo jít jim do dolů, zabít je v dolech. Jo, zabijeme je v dolech, pojď, počkej na mě. Bacha, mají tady díru v mostu, jo? To kulišáci. To mají chytrý, pojď, zelený. To zabiješ, co je, ne? Co je kluku? No jasně, už je mrtvý. Pojďeme do dolů. Tady je to, ne, tady je železo. Ne, tady je uhlí. Uhlí. Jdeme vedle. A nikdo nám ničí Nexus. Ale to nevadí, jdeme dolů do železa, pojď. Jo, jenom, ale pozor. Bacha, zadu. Jeeee! <Yeah! laughs> Co je, o, tady někdo netěží? Co je, kluci, jak to, že netěžíte? Bacha, zelený, jde nahoru zpátky, už jde tady. Hop, hop. Já nevím, hele, já bych zkusil možná... Já bych se zdejch napadnout je? Když nevím, no. Tam je, tam to brání, brání v železně zbytečně. To. Bacha, musíme... Odejít, pojď. Jo, teďka bych sem asi šel pryč, no to máš pravdu. Pojď dolů. Skoči na ten strom, pojď. Op. No a pojď tady, bacha, jdou po tobě, jo? Ty se jímem, že jo? Dojez, bacha, železnej, zadu. To byla dobrá bitka. Ach jo. OK. Tak, teď už je to vážně jenom o bitce. Teď si musíme ty věci dobít zpátky, to já jako si je kraftit znovu nebudu. Ale útočí na žlutej, vidíš? Jo, ubývá jim to. Červení útočí na žlutej, ty jo. Dobře oni. Já jsem tady u východu. Někdo útočí na nás. Tam omrknout. Jo, máš... Tam omrknout! Jo, teďka někoho zabili. Hrošťák. Good. Kde seš, gameři? Kousek od našeho Nexusu, jakoby u té vody skoro, za chvilku budu. Sejdeme se tam, jo? Dole u té vody, okay. Jak je tam ten dřevěný most, jakoby. OK. Ty melony jsou hrozně otravný, že doplňuji jenom to jídlo. Jo, no. Potom to je? Ale ono se dá se získat chleba. Za, chleba, za koupit. Ty, no. Zlaťáčky. Už není pak, to už je v pohodě, no. Teďka vidím, vidíme, jak někdo tady skáče, to jsi ty? Už jo, tě tady, vidím, patách. To tak už to tady stihli celý obrnit, ty oblázni. Ježiši Kriste, co tady zase postavili za stavbu. To, je vždycky, to jsou vždycky jako ty stavby narychlo, které vůbec nedávají smysl. Ale tady.
Já ono skoro zabil, tyjo. Hele, zelený s diamantovou helmou. To musíme pozor, zabít. Pozor, pozor, kámo. On mě zabije. On mě fakt zabil, kámo. Ou, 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 měl luk silnej. Ty jsi přežil? Jo, já tam jsem. Já tam jdu. Tak dvakrát jsem si do něj bouchnul a utek jsem. Tak to já si to jdu vymlátit zpátky, teda to já se nenechám tenhle. Jo, a je tady jeden náš, který má taky železní věci. Jo, ale už utíká, už utíká, už utíká. No to můj už je houby platný, protože já už jsem v patách. Ty krásu, on s tím prutem uteče strašně lehce. Ale neutečám taky prut. Netrefil ses to, netrefil ses to. Ale tady je modrej, tyjo, železným, toho musíme ne, zabít. Ne, on mě zabil, ale dohnal jsem ho a dal jsem mu 3 rány, nemohl se do mě trefit tím lukem. Kámo, kdybyste, jak jsem ujíbal před těma šípama, to je super. Tady, čup, čup, netrefil ses. Říkáš Matrix, hele, jo, tak trošku. Jo, no, byl to Matrix. Hele, ty nech toho. Kámo, žlutí dostávaj, ale mega moc. Teď mě zabil jeden žlutej, ale nevadí, aspoň ničím Nexus. 37, 36, 37, od nás, od červených, a jo, ten to dobře dává, točí, ten to dobře dává, kámo. To máš pravdu, no. To si děláš srandu, že oni to nechají padnout takhle. Počkej, to ne, on to fakt zničí, kámo. Jo, dobře on. Wow. Wow, tyjo, tak to teda ne, ve druhé fázi, kámo. Tak to si děláš srandu. On je nějaký, myslím si, že zlatý krumpáč a ten by měl snad ničit úplně nejrychleji, myslím. Jo. Viď? Mhm. Ale i tak, tak tam prostě stíneš jak doběhnout, všichni, že jo? Lol, omugu tak rychle a tak, to... Tak to je fakt, to je prostě halus, ale to jako zrovna natáčím a zrovna takováhle věc. To se nestává úplně často. Ne, no. Děláš si srandu ze mě, oni vždycky chodí do těch oken a odstřelují tam, teďka mi tam nějaký zabil, tyjo. Než jsem zjistil, kde. Hele, na nás utočí zelení, teď. Já tady zabiju jenom v celém železném výbavě. Jak utíkají ty paslíci. Nezabiju ho, kámo, nezabiju ho. Jsou tady 3 v železném, ty zelení. Jeee, yeah, šíp. A už se, už je tma, už se setmělo. A nebe se setmělo. Můžete mi říct, co je tohle za stavbu tady? Gamer, kde seš? U Melounu u nás. Tak pojď, pojď, no já si... Hele, hele, bossové, teďka se spavnou bossové. Akorát, víš, kde tady jsou? Tady by měly být někde nevím. U té vody. Na takových ostrůvkách, myslím. Jo, já vím, kde jsou, na těch ostrůvkách, pojď to ano. Zabít, pojď to zabít. To nedáme. To dáme, když máš knockback, tak to dáš, já mám knockback. A on by měl být tam za tebou, tady by měl být ten bossík někde. Zatím ho ještě nezabili, takže. Hele, hele, červený zase, koukej, koukej. Rudo, dva útočí, ne, ne, dva útočí. Zas... To jsou blásky. Kámo, to... Děláš srandu. Ještě, že je máme v týmu, co? Hele, tady napravo bude. Jo. 16, 15. 15? A ne, teďka zabijou. Jo, jo, je mrtvý. Jo, tady by měl být, ne, bossík. Já nevím, asi jsem to přehlíd, asi ho zabili, no. A nebo to byl nějaký jiný, co nebo to objevil, byl víš? Ten druhej, no. Jeden z nich. Hele, hele, vidíš tady, zabil toho bose, 8... Jo. Ne, ne, byl zabit bossem. Boss zabil jeho. Mhm. No, tak ty už ho zabili. Už ho zabil nějaký mart. Zelený. Nevadí, půjdeme tady, počkej, takže dáme si kompas na zelený, ty jsou tady. Super, chandí ti zelení, musíme dostat, ty to nesmí vyhrát. Musíme, hele, šel bych prostě teďka zase někam a dostal bych nějaký, hele, tady je, tady se leží výbava. Ale, kdo byl tak hodný a nechal mi tady nějakou výbavičku? No rád si vemu na enchantovaný meč, ironovej, sharpness 1, děkuji a helmu. Díky moc, krumpáč. Ty to tady takhle nechali? Hele, teďka se respawnul, to bude on, pojď. To je ten jiný, to je ten druhý, takže jo, to je pojď. Hele, už tam někdo fičí, myslím. Jo, hele, jo, vidíš? Je tam. Zabijeme ho, dáme ho. Stroj, vidíš to? Toho nedáme, kámo. Dáme, dáme. Musíme, nech, počkej, já ho dám, hele, koukej.
Hle do ní ze strany, on jde do mě. Já ho odprejsknu vždycky knockbackem. To dáme. To je bacha. Pojď, pojď! 90, už má víc jak půlku dole, neměl 180 nebo... Jo. No, vidíš. Juuu! Hele, diamantová česka Protection 4, ty krás. Vem si to, vem si to. Tak dík. Protection. Dobře. Protection 4. Protection 4. Nesmíš umřít, kámo. To je strašně dobrá čestka. Dobře mi, dobře mi. Dobře, gamer, to tam pěkně knockbackem nalákal. Hezky, to bylo dobrý. Bacha, oni teďka sem půjdou bez tak, že viděli, že jsme ho zabili. Chytřejší hráči už sem půjdou. Hele, fáze 3 už jsou diamanty. Jo, ty už jsou další dobu, myslím. Hmm. No, je to tam nahoře už to. Hele, já bych tady šel nějak to... Jako jste tady zase nějakou sabotáč. Nějakou kulišárnu tady. Nějakou kulišárnu. Ale ono, víš, co by bylo dobrý? Kdyby jsme ten trik, co chceme udělat, udělali, položili to sem a skovali se pod ty schody. Přesně to jdu teďka udělat. Kámo, to bude jak na podnose. Pojď, no pojď. Pojď se pát, gamere. Jdu tam položit. Pojď mě krýt. A tady? Já bych kempil někde tady za takhle, tady bych kempil, takhle jak tady stojím, to si tě nevšimne podle mě, když budeme kempit tady, hele. Tady, no nevšimne, tady, si píš, si koukej nevšimne, tady, kálo. A jenom tam vlítneš, pojď tam názet nějaký blbosti. Já jsem tam dal už nějaký. Dívej, červenej dáš, už na to koukám. Jo, no už si vybírá, doufám, že to nevzal to železo, ne dobrý. Čekat, pojď si tady zakempit a počkáme. Čekej. Tak, ale už jde, pojď, jde. Jdeme. Ne, tak nic. On utek. Je, on nás viděl. Sakra. Bacha, a jdou pro nás. Pojď, utíkej pryč. Utíkej k nám, Gabre, pojď. Jo, běžím za tebou raději. Jdu za námi. Jo, jdou. Utíkej. Tady nějaký ale žlutej. Ale jsou tady zase tři červení. Pojď jim pomoct, pojď jim pomoct. Tak jo, já jdu. Pojď. A tak ty neriskuj moc, ale. Já vím. Oni po tebe půjdou, že jo, protože vidíš, že máš dia ončantovaný. No, ale když teďka tady ten po mně jde. Už mi střílí lukem. No a má meč. Železnej. Díky tomu. Sharpness 1. Já mám taky meč železnej. Super, vidíš. To je dobrý. 7 damage a něco. Utíkej. Nemám životy. Já ho zabiju, tady nějaký. Jo, dobře. Dobře dostal, a pojď už, za mám, náma už já mám běží, tři, za náma už. Jo, já mám tři životy, oni už půjdu teďka chodit bez výbavy. Pojď k nám směrem. Já se musím dojíst a dohýlovat. Gamer, bacha, jdu po tobě. Já to vidím. Ne. Ne, kamo. Já jsem umřel. Ne, mě taky zabil. Já jsem čel pro ty tvoje věci a mě taky zabil. Vem si toho skauta. Asi jo. Lepší. Ty jsi nemohl utíct kvůli tomu, já už jsem byl u nás dávno a ty jsi tam furt toho plaval. Tady v té vodě je totiž lepší. No, to máš pravdu, asi jakoby na tady tu mapu je asi lepší scout, no to máš pravdu. Kamo, jsem se přitáhl před toho týpka nějakýho teďka s tím scoutem. A pak jsem ho zabil ze předu. Si vím, že prostě vidím. Ho doháníš a najednou seš před ním, jup. No, ten scout je prostě výborný. To je dobrý, no. Máš pravdu. Mi to jako nepřišlo, jsem si říkal, že je lepší dát přece jenom jako o ten jeden damage víc, ale máš pravdu, no. Ono se i rychlejš jako někam dostaneš. Mám pro to nějaký věci. Já jsem teďka u nás ustředovali se tady meče. Česce je tady taky meč železnej, ale ne si šarpnesí. Mám pro to věci, pojď. Ty jsi uprostřed? No tam, jak no, máme tak pojď jakoby dovnitř do toho, já ti jdu naproti. Ne, tam ne, tam jsem teďka málo umřel. A našel jsem železní věci. Já mám pro to železní věci. Děkuju. Mám kalhoty a... super, dík. Náber. Ty boty mi chybí. Ty krás. Boty nemám. Mám, už mi někdo dal, to nebyl ty. Asi jo. Já jsem vyhodil všechno, co jsem měl, navíc. A teď pojď. Počkej, já tady dám jednomu týpkovi, on nemá nic, já mu dám nějaký věci. Já mu taky hodím teda, jestli nemá nic. Tady nemá.
Tak, jdeme zase dělat nějakou kulišárnu. Zezadu, to je parchant. On tě zabil? Ne, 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 mě ne. Tady šlo do někoho. Já vykraftím. Jdem dělat kulišárnu, no. Dávejte si pozor na čestky. Možná jsou pravý a možná nejsou. Jo. Možná v nich najdete poklad, ale možná taky ne. Je. Kámo. Jdu tam, ale to nestíhám. Ne, už to zabili. Ty kráso. Nezabili ho, ne? Jako toho týpka, no. Fakt, no, vidíš, Keris was killed by Dulat, náš ho zabil. Tak. Ale je to volný vzduch? Jdu položit čestu. Jo, dobrý. Pryč, schop se. Počkej, nemůžeme takhle počkat. Musíme někam jinam, pojď tady jako minule, když jsme byli. To jsi ty pod tím? Počkej, někdo ne, to otevřel, pojď. Já ti dám ty rošťáky. Čestku se ti zachytilo, no. Ne, nás zase někdo útočí. Pojď. Schop se tady za rohem. Tož uvidíš ten nick, on totiž musí pustit shift, chápeš? Ty ho uvidíš ten nick, ty nemusíš být vidět vůbec. Tady se schop a jdeme na ně. Kde jsou těch rošťáci? Kámo, tohle je prostě super sranda. Co mě baví asi ze všeho nejvíc, dávat takhle česty. Také jenom číhat. Já mám zlatý boty tam. Tak je tam dej. Ti budu krýt. No můžeš. Čistý. Že jsem tam roztáhl ty šípy, aby ta česka byla plná. Ok, na to upíjá. Jo! Pořádně vybral všechno. Po dvou. Sakra, tam někdo brání u nás, tam furt nám čukají do toho Nexusu. Hlavně víš, co je nejhorší, my jsme u modrých a vybíral tu čestku zelenej. Jo, no, to je taky pravda, to mi vůbec nenošlo. Tak co, kde jsou kulíšci? Už vidím, jak potom let's play všude budou tady na Ani ty čestky položený. Každý tady bude dávat čestku. Ale já bych možná zkusil, nebo to ne, oni to tam brání, viď, určitě. Oni to budou bránit, to proto oni neumírají tolik, protože oni tam brání, víš. Potřebuji, abys mi šel pomoct. Jsem tady. Je tam zelený jeden. A chodí z tamtý strany, spíš. No, tak já už jdu po něm, no. Hele, on jde na toho bosse, jdeš se mnou? Jo, jdu za tebou. Dobře, gamer. Viděl jsi to? Hele, jsem za ním, počkej. On utíká. Běží k tobě? Ne, já jdu tam, teď jsem portu. Kde seš teď? Tady, on je tu prostě ve vodě. To je parcha, on utíká. A, zelení. Jak jsem otočil. A? Dobrý den, zelení. Jdeme pryč, pojď to raději, nechci. Tady zelení jsou nebezpeční. Mě už pálí, ty víš, kolik jich tam je? Jo, no. Pojdeme na toho bosse. Hele, modrej, vidíš? Jo. Jdeme počkat, k těm modrým jdeme číhat. Zabij ho po cestě. Hele. Jup. Jednou tam látni. Tady jsou emeraldy, ne? Ty jsou na expy. To je dobrý. Hele, kdo se pát, stejně nevykradl naši čestu. Hele, někdo tam je u té česty. Jo, jste perou, dívej. Jo, kouká do česty s diamantovým mečem. Ty kráso. Jo, zabil jsem jednoho celého v železným. A jdu ti pomoct. Taky? Já mám ten diamantový meč, mám ho. Já jsem zabil jednoho, co se tam... Díky naší paskálce! On se tam úplně nejvíc hrabal, já mám diamantový meč, Fire Aspect. Já mám Sharpness 1. Koukej, kolik tady je věcí, vidíš to? Tady. Bacha, pojď, schov se pod schody. Dělej shift a schov se pod schody. Modrej. A jdeme po něm.
No co je kulíšku? Já mám mega moc věcí, plný inventář, já taky. Železnýho a tak. Oni mají elixíry, hele, jdeme oni, útok. Oni mají elixíry, Strange, jdeme útok. Jdeme útok. Hej, to musíme oni dát, to, budou... to musíme dát. Oni to budou ale hodně bránit. Vidíš, jakou ale... tam mají cestu, jak si udělali, blázni. Zbytečný, úplně zbytečný, jdeme, pojď. Jo, jdeme, jdeme, no, pojď. Jdou všichni, všichni jdou. Typ 56. Jak utíká, ne? Teláš, ty. Ničím. Si děláš srandu. Já jdu pryč. Já nechci, abych umřel. To oni už zničí. Zničil jsem to. Gamerovec, vidíš? Dobře. Gamerovec to zničil. Dobře. A tady přišli týpci v diamantu, no. To je jim hodně platný. No. Zabil mě. Ale už skoro umřel ten v tom já diamantu. Já žiju. Kámo, skoro umřel. Já jsem u nich na střeše, kámo. Já jsem u nich v základě na střeše. Tak tam můžeš sebrat potom... Nebo počkej, já tam jdu za toho skauta. A jdu si tam vzít, tam budou určitě ty věci ležet, ne? Ne, oni to tady sebrali, že jo? Ale něco tam museli nechat, na to nemůžu mít. Ale někoho bych tam mohl zabít, mohl bych tam udělat nějakou sabotáž. Mám to risknout, nebo mám jít zpět počkej, a dát počkej ti věci. Na mě, já... Už o mě ví, musím jednat. Tak udělej něco, já tam běžím naproti, no. Já utíkám. Ale modří, oni byli na středu totiž. Trpaslíci. Ale gameři, já utíkám. Jsem u modrých teďka, u toho na středu. U modrých na jo, středu. Tak pojď se jen doleva pojď, jak tam nechodili, jak máme tu čestu. Jo, tak jdu k té čestce. A směrem k bosovi, ještě dál trošku, tam jsem schovaný tady. Teďka jsem u těch schodů, jak jsme měli tu čestu. No, a pojď k tomu bosovi. Teďka jsem na tom mostě, teďka jsem u toho druhého mostu, jak je... No, tady ostrůvek, jsem, jo. Persi. Jo, dík. Persi, tady už máš vypravený věci na zemi. Ale musíme to, dáme challenge, musíme to do hodiny vymlátit. Kámo, 20 minut. Jestli jo, tak... Ty kráso. Jo, to je dobrý. A škoda, že nemám už ty diamantový, ale i tak to je dost dobrý. Bohužel. Nemáš jídlo navíc? Mám. Teď mi něco, já nemám totiž žádný vůbec. Děkuju. A teď tady odchytneme někoho v tom dia, toho zabijeme ve dvou. A tady dáme do čeho, oni jste čestý, tady diamanty tam dáme na chestplate. Hele, double damage. Kamaráde, fáze pátá, double damage. To už je fáze pátá. Dobře. 40 minut. Šel bych do nich, šel bych tam do těch diamantových. Tady jsou zalezlí, oni jsou zalezlí, aby neumřeli, ale ve dvou je zabijeme prostě jednoho aspoň. Mm-hmm. A když ne, když někdo z nás umře, se musí ten druhý jako utíct, rychle se musí vrátit. Oni jsou sice magoři, že to furt jako tady brání ty modří, ale... Jsou blázni. Dívej, vidíš, jsou tady. Počkej, já jsem se akorát musel najíst. No, jsem tu. Ale tady nějaký enchantuje. Tak už si no, doenchantoval. Tak jak ses naenchantoval? Ale Fire Aspect, on měl můj meč. Maličkým domečku. Maličkým domečku je. Už tam jdu, počkej. Utíkej. Ne, neutekl jsem, ale toho zabiješ, on má málo. Zabij ho a uteč. Zabil jsi ho? Jo, mám všechny věci. Tak pojď někam, ať si to předáme. A byl tam ještě jeden. Ne! On tam na mě skočil ze strany. Ale tak ho toho sundáme. To už jsem nemohl jako utéct, já jsem ho akorát zabil a v ten moment do mě zaútočil druhý. Nevím, jak se tam vůbec jako dostal na to místo. Je najednou tam byl. Ten už úplně zmatko, ten vůbec neví. Kámo, já jsem ho zabil, on měl full železný věci, dia helmu, luk, meč a já ho zabil. Jsi u modrých teda, jo? Se mnou. Přesalek, že jsi ano. Umřel teď. Nemám jídlo, ne, neumřel. Jsem u modrých a jdu si pro ty své věci. Spíš by to chtělo naběhnout dovnitř a tam ho zabít, ale tam je nějaký zelený bachále u nich, jo? Jo, má celý dia. Tak ho načni. Načni ho, ty nemáš nic. A modrej, celý a dia taky. No a já ho zkusím zabít. Kde jsou? Jsi zprobil skrz ten hrát, jo. To musíš dát. Jo, toho musíš dát, Jirko. Ale já mám knockback, víš. Ale ty ho schodíš, on jak poběží po těch schodech třeba, tak ho schodíš. Mě teďka někdo zabil ze zadu, takže si dávej pozor. Nějaký zelený.
Aha. Dávej si pozor, možná uteč, no, nevím. Tady je červený od nás. Zelený úpad. Dva modří, tři modří. Já ho zabil. Jo, máš to? Utíkej, kámo. Utíkej, utíkej, Pepíku. A dáš mi tvoje věci. Jo, dám ti všechno, co mám. Kámo, já to mám. Já to fakt jsem, počkej, já spávám ještě inventáře. Jo, mám to. Sraz u čestky. Dobře, sraz u naší čestky. Tak, běžím k modrým. No, pojď k naší čestce tady, k modrým. Tady mám, my jsme si udělali záchranu u modrým. Tady v pohodě. No stress. Je, neměl vůbec silný věci, ne, ne. Neměl vůbec dobře naenchantovaný věci, ne, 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 neměl, vůbec ne. Jo, jo. Tyjo, Fuldy, a dobře ty. Hele, spavnou tak se ber. Boss Fervin. Ber, ber a půjdem po něm. A ne, nemáš co, náhodou tu nemáš? Naší česku, co jsme tehdy získali s tím protection? Ne, to není ona, nebyla to ona. Tohle Unbreaking jenom trojka. Tak jo, pojď se podívat, podle mě to je tady ten boss. Ale mám meč, který má Sharpness 2 a Fire Aspect 1. Je tam ten boss? Není. Není. Tak je to na té druhé straně. Ale šel bych ještě tam k těm modrým, tam ještě určitě někdo přeživší. Pojď na, tam... tu druhou stranu, je na toho bosse, ještě ho nikdo nezabil. OK, tak jdem. Přesně šikmo. Jo. Budeme do té vody, tak začnu skákat jako Spider-Man, teda. No, teď jo. Tak když vystřelí on takovou tu svůj pavučinu, víš co, úplně. Jo, no a občas si to tak dobře vyhodí, že skočí daleko hodně. Pláším za tebou. Ale už nám se ničí ten. On to nikdo nebrání, nebo co? Jo, mi to asi prohraje možná tohle. Ne, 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 neprohrajem. To byl nějaký modrý jako jo? Jaká mi prostě vadí, že jeden modrý tam prostě naběhne a začne nám to ničit. Jo, jsem tady, je tam počká, ten boss. Ti pomůžu. Jo, jo. Akorát máš knockback něco. Ty máš knockback, to by se mu hodil. Ne, já mám knockback taky. Mám. On běží tady jeden červený. A je tady zelený. Já doufám, že ho nezabil. Ne. No, a ten červený umřel. Jo? Super, jo. Aspoň mám meč. Já mu to potom dám, ale... Tak jsem zvědavý, co kudy z toho bude. No, už... Co tady máš? Helma. Vem si helmu. Jo, dík. Já mám. Protection 1. Good, já mám Protection 2. Já mu do té česky dám ty věci, on si je asi veme. Hele, zelený jde, nějaký. Pojď ho zabít. Počkej, jenom se najím. Přes vodu, zprava, zprava, jde o to, okolo tebe. Je vevnitř. Teď ode mě dostane. A už umřel, haha. Game over, man, game over. Tak. No tady jsou zelení nějací, pojď. Vpravo, vidíš je? Tam na stromech. Jdu jim dozad. Oni jsou spolu. Kamo, zelenej tady, vidíš ho? Jo, jdu do něm. Jdu ti pomoct. Bacha, jdu po tobě, jo, dva. Aha. Jsou dobří tady tyhle, to jsou nějací dobří tady kluci. Hlavně neumři, gimři. On už umře, jo, umřel. Teď další, umřel. Jo, oba mrtví. Vem si věci, podíváme se, co měli za meče. To mě teda zajímá, s čím se nás chtěli polochtat. Knockback 2, Sharpness 3, Fire Aspect 2. Ty krása, tak ten je mám, dost dobrý. Mám pro tebe meč, gimři. Ty nechci mě ten lepší. Já mám, ty máš. No, já si nechám ten lepší, dám ti ten, nebo počkej, ne, železnej není lepší. Čestku máš Enchant Low? Ne. Ne, ber. Mer. Jo, ale vidíš, mám vlastně ještě od něj, tak jo, od toho týpka, co umřel, mám lepší. Ježiš, já bych nechtěl umřet s diamantovým mečem, co má Sharpness 3 a Fire Aspect 2. Jo, no. To je věc, kterou nechceš, jako. Asi si nasměrujeme ten na zelený.
ty jsou tady, by měly být přímo. Jo, jak jsme přišli od tam, pojď. Já vidím i hodně dobře pod vodou. Pod asi tím jak enchantem, to? Co mám. Mám respiration 3. Aha. Jsem nevěděl, že to zlepšuje. Tak taky ne. Jo? Vím, že to zlepšuje to, buď to kopání, ne, pod vodou. Myslím si jistý. Respiration je dýchání, aquafit je vím, to, že bys měl moc kopat. Mám ďábelský plán, gamer. Hele, tady je někdo železným. Dostane dozad ode mě. Vůbec to nebude tušit. Umřel na dvě rány. Ale tady další, pojď. Vem si ty věci. Ale. On tam sbírá věci diamantový. Blbec. No tak blbec, no. Snaží se utéct. To se mu ovšem nepovede. Myslím si, že jo. To teda určitě ne. A tady jsou další diamantový. Tak backni to, pojď zpět. Já mám plný inventář, to mě se nějaký týpek dokonce trefil. Lukem, no. A tady byly ty věci někde. A žiješ? No, žiju, žiju. Tak pojď zpět, pojď k nám. Bacha, je tady u tebe. To je červený, dobrý. Zelení jdou na nás. Jo, a mám diamantový věci, yes. Nějaký jenom. Jo, ty mě holej to dáš. Tady je dia. Toho nedá možná. Je, já bych tě rád, ale jsem daleko. Díkej. Ne, tak on to nedá. Tak jo, vrať se, dobrý. Ale, tak. No, já jdu asi k nám já mám plný, a dáme tam věci, já potřebuji vyprázdnit inventář, jo, já potřebuji vyprázdnit inventář, jdeme k nám. A tím dáme věci těm lidem, co třeba nemají. Tak, to je nejlepší. Když máš plný inventář, tak je dobrý se vrátit s tím. Mně už někdo píše, Ivan, jdeme na ně? Moment, hned. Tak tady dám do česty věci. Sharpness 4, železný meč, není to lepší? Ty na to najdi, on ti to ukáže, kolik máš damage, ale jestli tam máš fire aspect, tak ten je taky hodně dobrý. Sharpness 4 má 11 atak a diamond má 10,75, nechám si diamond. Už jenom protože to je diamond. Diamond! Diamonds! Já vůbec nepoužívám luk, jako třeba vůbec mě to nezajímá, tady tohle ta věc. Typu luk. Good, já jsem vyhodil věci a můžeme jít. Hele, bacha, zelenej, ve full dia. Už tam jdu, uvnitř. Jo, ale jde na tom, na mostě. Mám jít nahoru? Já ho zabiju, ne, je u melounu. Já ho zabiju. Jo, u nás to krejou asi dva. Dva to hlídají. Jde do věže. Aha. Jsem u Nexusu. A vidím ho. A já přišel, ne, tady je. Mám všechno. Jo, zabili on jsme nechci, ho. Kde? No, zabili jsme ho už. Já jsem ho zabil už. Ale to byl asi jiný. Protection 4, čestka. Protection 2, kalhoty, OK. Sharpness 3, diamantový meč. Mám pro tebe, pojď. Já jim mám ale fire aspect, takže ten si já nechám. Fakt, nechceš? Sharpness 3? Mám Sharpness 2 a fire aspect, to je lepší. Kdyby to bylo 4, tak helmu. Bych... O tom přemýšlel. Kámo, oni nám to zničí. Jeden týpek. Jeden život máme. Kámo, jsem si vůbec nevšim toho. No tak teď už to nedáme, jako. Můžeš to vymlátit na jeden zátah. Chceš nějaký ty věci, mám fakt dobrý věci. Ten Sharpness 3 nechceš teda. Pojď to dát sem do česky. Kamo, hodně dobrý krumpáč, efektivitu na 4. Zlatej? Tak to bych chtěl tam dobít. Chceš efektivitu 2 železnej? Ne, nepotřebuji, mám taky. Hele. Tak hele, jdeme útok, pojď útok, jako teďka už jako je zbytečný něco tady vymýšlet. Tady útok. Ty jsi měl vzít ty dia na sebe, ty tady chodíš v botech třeba jenom železných. Mrtvý. GG! Jo, tak nevadí. Ale i tak wow, si myslím, ale že to byla jako hodně... Končit s těmahle věcma, co mám na sobě, tak to je hodně dobrý, až jsem dával do čestky ten meč. Povedená hra. Tyjo. Tak jo, já děkuju, že jste se dívali. Pokud se vám to líbilo, tak nezapomeňte dát like.
Ahoj. Informace a všechny další potřebné věci najdete v popisku videa. Ahoj, gamere! No, a můžete napsat do komentářů, jakou, jakou další minihru si můžeme zahrát příště. Tak jo, mějte se hezky, ahoj! Ahoj! Ježíš, proč to netočíš tohle, tyhle, to je lepší než ten Let's Play pomalu, tyhle.